Jo. Ty máš oči. Zabice vole. Vole. Nino. Chvílou. To vypadá divně. Co tak teď? Já mě s ním ale natočila, to natáčí. Teď ty jde. Jo, už to natáčím. To je za mnou. Já nejsem tráva, vole. No. Běž za sobí. Běž, Filip, běž! Počkej. Filo, běž! Hlídej! No prosím tě. Čabí. Já nefotím. Já to natáčím. No ano, hodně. Jo, ano, já nejsem tráva, já jsem tvoje kámoška. Hej. Tak. Vole, ani nemusíme mít vodičák. Tak pes. Filipo, hej, podrž ten mobil, já si zase nadám tě přímo.